Dobrý den, mnoho začínajících podnikatelů má strach ze zaměstnání prvního člověka. Bojí se nové zodpovědnosti, že ho nedokáží zaplatit, nebo že se změní povaha jejich podnikání a způsob, jakým pracují, a bude na ně celkově větší tlak. Něco podobného řešila i čokoládovna Janek, která má 3 zakladatele a kterým se výrazně změnil život po té, co strach zaměstnávat nové kolegy porazili. Mým dnešním hostem je jeden ze zakladatelů čokoládovny Janek, Václav Durďák. Václave, dobrý den. Dobrý den. Proč jste se báli? Tak myslím, to má skoro každý. No. Je tam to riziko toho, že ti zaměstnanci nebudou pracovat tak, jak si představujete, že to nebudou dělat tak, jak k tomu přistupujete. Je těžké jim předat tu vizi toho, jak to dělat, aby všechno bylo podle vašich představ. Bojíte se, že se nemusí dařit tak, jak se daří u toho prvního zaměstnance, že nebudete mít na jeho výplatu, protože sebe ošidit můžete do jisté míry, nebo každý na začátku ten pocit má, že sebe šidit může, jako myslím si, že by ho neměl mít, ale má, a toho zaměstnance nemůže, tomu zaplatit prostě musí. Takže tady ty základní věci prostě, báli jsme se financí, báli jsme se té zodpovědnosti za ty lidi, báli jsme se, že oni nebudou mít tu zodpovědnost za tu firmu. Přijde mi, že všechny ty strachy spojuje, řekněme, nízká sebedůvěra, nízký sebevědomí. Cítili jste to tak? Možná, že ano. Úplně nevím, z čeho teda vycházela. Asi možná z naší strany ta nízká sebedůvěra byla možná směrem k těm zaměstnancům spíš, že jsme se báli, že nenajdeme lidi, kteří budou ochotni plnit ty věci tak, jak my chceme. A ta se teda ukázala úplně jako lichá. A jestli bych něco jako mohl změnit, tak daleko dřív bych začal zaměstnávat kolegy a ten tým, který dneska máme, myslím si, že ta hlavní osa je hodně silná, by tady byl dřív prostě. Byla to chyba, no. Co ten strach způsobil? Co způsobilo to, že jste odkládali zaměstnání prvních kolegů? No, u nás to do jisté míry byla otázka financí, kdy jsme si co největší krajíc stále snažili ukrojit pro sebe, případně do výroby, výrobní zařízení, spíš teda do té výroby a výrobního zařízení, protože všechno, co jsme si ukrojili pro sebe, jsme stejně vždycky vrátili zpátky a ještě víc. Takže asi to, že jsme chtěli mít co nejvíc financí na ten provoz, a pak to dopadlo tak, že jsme tady trávili několik měsíců v kuse, vždycky přes 300 hodin, a trpěl tím osobní život, trpěl tím všechno kolem, trpěla tím ta firma. A jediné, co to nepřinášelo, byl nějaký užitek, protože tak jako dlouhodobě to nešlo dělat prostě. No. Spíš to tu firmu brzdilo. To chápu. Jak ta firma konkrétně trpěla? Nestíhali jsme, odmítali jsme některé zakázky. Byli jsme často ne vyhořeli, ale jednou, dvakrát za rok jsme potřebovali období, kdy si odpočineme, protože pokud pracujete opravdu 300-350 hodin měsíčně a nejste úplný sebevrah a děláte to 2-3 měsíce, tak chtě nechtě potom potřebujete jeden měsíc, kdy pracujete 140 hodin a tu firmu vlastně není ani tak problém jako ta přítomnost v té práci, spíš ji přestanete řešit úplně, jo, prostě potřebujete vypnout, dojít, odejít, neřešit, nechat to běžet samospádem. No a to tu firmu brzdí. Ukázalo se to v loňském roce, kdy jsme poprvé měli čas, ne protože by jsme byli chytřejší a posílili ten tým, ale protože bohužel přišel koronavir a my jsme po těch 5 letech měli čas vystoupit z toho kolotoče a začít dělat ty věci, které jsme vždycky dělat chtěli, ale nebyl na ně čas. A zjistili jsme, že ty fungují několikanásobně lépe než ty skutečně odedřené hodiny. To nás posouvá rychleji. Takže jste tu krizi vlastně využili k určitému zastavení se a zamyšlení nad celkovým fungováním toho biznesu? Dá se to tak říct. Bylo to prostě z donucení, protože ten biznes ze dne na den přestal fungovat. Ono to není úplně tajemství. My jsme se z 90% soustředili na B2B odběratele a ti v ten moment, kdy zavřeli, tak prostě od nás neodebírali. Ze dne na den nám zrušili všechny objednávky, že sami nevěděli, co bude, nevěděli jsme to my, nevěděli to oni. Pro nás dost nepříjemný okamžik, před náma Velikonoce, sklady plné čokolády a žádná šance něco prodat. Takže prostě jsme do toho spadli. Nebylo to naše
nějaké uvědomění se úplně, že bychom něco měli změnit, prostě jsme to museli změnit a ze dne na den to začít dělat jinak.